Takže čau všichni, vítám vás konečně u Asku, jej. Já vím, Ask měl být za 500 odběratelů, pak měl být za 1000 odběratelů a teď už jsme přes 1500. Nicméně technicky vzato je to do třetice všeho dobrého, takže tady je ten Ask. No a první otázkou je, proč 49? No, když jsem byl malej, tak mě srazilo auto, tak trochu jako spíš mě to jenom ťuklo. Nicméně tohle auto mělo na SPZ 49. A jako jasně, byla tam i spousta dalších znaků, ale já si prostě pamatuju jenom tu 49, takže proto, jo, jak skvělý. No a na to nám hnedka navazují otázky, proč Nexus a proč dieta? Proč dieta je docela jednoduchý, protože když jsem byl malej a vymýšlel jsem své epický jméno pro nahrávání Minecraft Let's Playů, tak jsem přišel z nějakého důvodu s jménem Diamond. No a postupem času jsem zjistil, že to znamená barevný muž, což je na hovno přezdívka. Takže jsem se chtěl tak nějak přejmenovat. Nicméně tady s tímhle nickem jsem se jednou napojil na server za svýma kamarádama, no a zrovna když jsem se napojil, tak oni na Discordu úplně, hej, tady se napojila nějaká dieta a... Jo, to je celý příběh. Neumí přečíst slovo Diamond, takže proto se mi teď říká dieta, protože je to mnohem lepší jméno. No, a co se týče Nexuse, tak Nexus zkrátka má být název jenom toho kanálu, a ne mě. No a zkrátka Nexus má být něco jako centrální místo nebo něco v tom stylu. A zkrátka jsem plánoval vybudovat síť kanálů, na kterých bych natáčel různý content. Jo, a to byl plán do té doby, než jsem zjistil, jak sakra těžký je stříhat videa, aby byly kvalitní, takže jeden kanál mi zatím bohatě stačí. No, na tuhle otázku bych sice strašně rád odpověděl, ale bohužel už na to odpověděl Noviny v komentářích, takže se tím nebudu zatěžovat. Čus. Plánuješ se někdy odhalit? Ne. To je tak nějak díky gamerovi, kterýho jsem jako malej absolutně miloval, přesně proto jsem chtěl natáčet i Minecraft Let's Play a tak dál. Nicméně to, že ho nikdo neznal, mě tak nějak v té době inspirovalo a i doteď mi to přijde jako docela dobrý způsob, kdy nechci, aby mě to, že mě lidi znají, nějak ovlivnilo v osobním životě, ať už jakkoliv, když by mě lidi poznávali na ulici, anebo negativně, že si zkrátka budu připadat slavnej, takže nechci, aby mě to jakkoliv psychicky ovlivnilo. Na které video si nejvíce pyšný? No takhle, nejvíc pyšnej jsem zatím asi na video o Nenu, který má půl hodiny a jsem fakt rád za to, jak jsem to sestříhal a tak dál. Nicméně už tak moc spokojený nejsem třeba s tím, jak je to video namluvený, takže to je takový problém, že čím dál se člověk posouvá někam na tom YouTube, tak ty starší videa prostě se v určitých věcech prostě zhoršujou, takže to je trochu problém. Nicméně dále jsem docela pyšnej na video, proč nesledujete anime a měli byste začít. Myslím si, že je to docela dobře udělaný. Potom jsem ještě docela hrdej na Sherlock Holmes proti Lightu Yagamimu. No a co se týče mých nových videí, tak tam ještě nemám dostatečný odstup na to, abych posoudil, jak jsou kvalitní. To budu schopnej říct třeba tak až za 2 měsíce nebo třeba půl roku. Takže do toho dohodnocení mých nových videí se úplně vrhat nechci. Co říkáš na seriál Hawkeye? Mně se seriál Hawkeye nelíbí. No a když jsem už přes týden psal recenzi na tenhle seriál, protože mi to vůbec nešlo, tak mi došlo, že vlastně o tom seriálu nechci točit. Že nechci točit o něčem, co mě nebaví. A tak jsem si řekl, že si od recenzí dám tak trošičku pauzu. A abych to jednoduše tady obhájil, proč se mi to nelíbí, tak štve mě, že je tam snaha o vybudování nějaké zranitelnosti té hlavní postavy a pak je to tam pořád zhazováno, já nevím, teplákovkovou mafií a tady podobnýma věcma, který prostě, nevím, nesedí mi ta kombinace. Myslím si, že kdyby to bylo něco úplně mimo MCU, užil bych si to, ale zkrátka odlehčený vánoční příběh, který je komedio-drama, mi prostě nesedí. Takže i když ten seriál má svoje kvality, tak to zkrátka není pro mě. Těšíš se na The Batman? Ano, těšil jsem se na Batmana a jo, Batman se mi hodně líbil, Batman byl skvělej. Jo, tady je vidět, jak kurva pozdě dělám ten ask, I'm sorry. Nechceš dělat recenze i na hry, jestli nějaký hraješ? Předem díky za odpověď. Není za co. Nicméně recenze na hry, já moc her nehraju, protože na to v poslední době nemám čas, takže úplně nemám co recenzovat, no. Takže zatím asi ne, možná časem, pokud budu streamovat nebo něco takového, tak možná časem se k tomu dostanu. No a co se týče toho, co hraju za hry, tak ve svým volným čase, kterýho je sakra málo kvůli škole a YouTube, občasně po večerech s kamarády zahraju nějaký ten Minecraft, protože je to hra, u které nemusím přemýšlet, mám v tom určitý skill za posledních několik let vybudovaných a prostě si to jenom tak na odpočinek zapnu, můžu to kdykoliv vypnout, neruší mě tam žádný příběh, takže yes, proto hraju občasně Minecraft, ale fakt je toho málo, takže tak. Jaký film si neviděl, ale chceš nejvíc vidět? To samé u seriálu a hry.
No a jakož tuhle otázku psal Algernon, tak si musím dát odpovědi práci. Tudíž, pokud si pamatuješ LG, tak na Meonově streamu jsem psal, že příběhové hry moc nehraju, no a pak jsme se tam spolu tak nějak bavili a vy jste mi doporučili Night in the Woods, Deus Ex, The Last of Us, Undertale, Her Story, Walking Dead a The Stanley Parable. Což znamená, že jo, tohle jsou ty hry, které si chci zahrát, ale zatím na ně nemám čas, takže jednoho dne to určitě přijde. Co se týče filmu, tak tam mě asi zabiješ, protože já jsem v životě neviděl Matrix, nicméně mám Matrix stažený v počítači, takže je otázka týdnu, kdy se na něj kouknu. No, a pak samozřejmě rychle zběsile 9, který prostě nemůže na to sebrat odvahu. Ano, prostě je to tak. Jo, a z japonských ještě ty filmy od Haruki Miyazakiho. Na ty mám brutální hype a jo, taky se k ním z nějakého důvodu ještě nemůžu dostat, ale třeba Spirited Away a tak dál. Takže yes, to chci taky zkouknout. Co se týče seriálů, tak z hranejch, tak chci dokoukat Black Mirror, který jsem před rokem a něco rozkoukal a ještě nedokoukal, takže k tomu se rozhodně chci vrátit. No a pak mám ještě strašnou spoustu anime restů, který taky budu muset někdy napravit, nevím kdy, někdy to stihnu. Jak se máš? Fakt skvěle, díky moc za otázku. Ty jsi mi říkal, ať už nepíšu, skvělá otázka, vidli, miluju tě, jdi do h***. Kdy bude můj návrh na video? Nevím, kdo seš, takže nikdy. Kdy natočíme společný video? Carlos, si už nenatáčíš na YouTube, máš smůlu. Máš rád černobílé kočičky namočené v Nutelle? Ne, jsou hnusný. Kdo je nejlepší stavitel schodů na světě? Nemám tušení, co je to za otázku, nicméně nejlepší stavitel schodů na světě je můj praděda. Ten si postavil barák na kopci, ke kterému vedlo víc než 100 schodů, no a jako starý, tak měl celkem dobrý hard time se tam vyškrábat, takže jo, super plán. Těšíš se na nové Marvel filmy? No upřímně, mě přešel největší hype někdy po Endgame, nicméně na nový projekty se docela těším, takže tak. Na který z budoucích projektů se těšíš nejvíc? To bude nejspíš Doctor Strange in the Multiverse of Madness. No, jak se těšíš na druhý díl Doktora Strange? Těším se na něj docela hodně, jak říkám, nějaký obrovský hype nemám, ale zároveň myslím si, že by se ten film mohl povést, z trailerů to vypadá zajímavě, takže co říkám na nový trailer, i když to bylo už před měsícem, tak na to říkám, jo, mně se ten trailer líbí, mně se líbí víceméně všechny ty trailery, takže jsem zatím spokojený a docela si mě to drží, takže jo, půjdu na to do kina. Mimochodem, cením 49 ve jméně, jsi boží. Jaký máš názor na The Defenders seriál, Runaways, Cloak and Dagger a myslíš, že se vrátí Kirsten Ritter jako Jessica Jones? Jediný z těch seriálů, tak jsem viděl jenom Defenders, I'm sorry, mám velký seriálový resty, měl bych skončit v pekle. Nicméně, co říkám na Defenders, tak je to podle mě nepříliš kvalitně udělaný seriál, teda aspoň toho, co se týče Marvel Netflix kvality, ale zároveň tam funguje ten fanservice, kdy se všichni ti hrdinové spojí dohromady, takže z tohohle pohledu jsou Defenders i tak epičtí. No a co se týče Kristen Ritter, tak doufám, že se vrátí do té role, ale nemám sebe menší tušení, jestli se to tak stane, takže doufám v tom, ale netuším. Jaký je tvůj nejoblíbenější Marvel seriál a proč zrovna Daredevil? Takže, pokud počítáme všechny Marvel seriály, i pokud tam započítáme ten Netflix, tak rozhodně Netflix Marvel seriály vedou. A mám dva asi nejoblíbenější, buď Daredevil nebo Punisher, přičemž Daredevil je pravděpodobně o něco kvalitnější, Punisher je mi o něco bližší jiným způsobem, takže osobně mám asi radši Punishera. A proč zrovna Daredevil? Protože ne. Podíváš se na Naruta? Už jsem za 100 epizod a ty ses měl podívat na Huntera Huntera a vy ses na to povstalče, takže jdi do pekla. Nejoblíbenější schopnost, neboli útok z Huntera Huntera, nejoblíbenější schopnost bude pravděpodobně Naklova. To je prostě schopnost založená na tom, že musíš splácet úrok, který ti on půjčí svou ránou. Prostě to je tak geniální. Miluju Naklovu schopnost. A takže asi Hakoare. S kým jsi zdal radši párek? S Thorem nebo Lokim? Jelikož Loki je magič, tak bych se trochu bál, že mi místo párku dá sníst něco jiného, takže ne. S Lokim bych na párek nechtěl. Jestli jsou noční svačiny hřích, tak proč je v lednici lampička? Noční svačiny nejsou hřích, většinou když dělám videa, tak chodím večeřet až po půlnoci, takže jo, pro mě noční svačiny nejsou hřích. Já bych jinak neviděl na svou večeři, takže tak. Proč si zrovna teplej? Protože mám zrovna náladu bejt teplej, zítra už budu studený. Nevím, co chceš slyšet, kurva. Kolik dětí už si zavřel do sklepa? Bohužel nemám sklep, takže všechny. Jestli je Wanda tak OP, tak proč si nevzala jako rukojmí celou planetu? Proč se obtěžovat s jediným městem? Však ji potom chytili, takhle by ji neměl kdo zastavit. To je velice dobrá otázka, možná proto, že když Hex zvětšila, tak si tam všechno potom bugovalo, což znamená, že kdyby to bylo okolo celého světa, tak by to bylo sakra zalagovaný a chápeš, v takové realitě žít nechceš. Toto je 49. komentář. Sice je to skvělý noviny, ale je to na hovno otázka. Plánuješ nějaké video s koňmi?
Viděl jsi někdy těhotnou Japonku? Vel, právě jsem si hledal obrázek těhotné Japonky, takže už viděl, ano. Proč je tvoje žena Asiatka a ne Shrek? Vel, aby mohla být těhotná a Borvach viděl těhotnou Japonku. Co tě zaujalo na Marvelu a anime? No, když jsem Marvel objevil, což bylo tak 90 let nazpátek, tak mě na prvních Avengers zaujalo, jak realisticky může vypadat něco, co se nikdy nestalo. A přišlo mi to tak moc cool, že jsem prostě začal Marvel sledovat a samozřejmě člověku se líbí super schopnosti, zaujal mě na tom třeba Iron Man, miloval jsem Iron Mana vždycky, protože prostě týpek, co si je schopný vytvořit kovovej oblek, což je mega cool. A co mě zaujalo na anime? No víceméně všechno, protože anime není nějaký jeden žánr nebo něco. V anime může být zkrátka úplně cokoliv. No, takže mě zaujalo několik konkrétních anime a to mě donutilo se začít zajímat o anime jako celek. Protože zkrátka jsou tam příběhy, které v západní kultuře nemají obdobu a jsou sakra skvělý. Takže proto. Viděl jsi Death Note, jestli jo, tak jak bys ho ohodnotil? Death Note jsem viděl, no a první půlku, neboli do 25. epizody tuším, tak tu bych ohodnotil jako 10 z 10, prostě první půlku Death Note miluju, přijde mi to skvělý a tam to původně taky autor plánoval ukončit. No a druhá půlka je podle mě o poznání horší, ta si myslím, že třeba neměla nikdy vzniknout a tu bych ohodnotil třeba tak jako 7 z 10, pořád je tak nějak OK, ale oproti první části Death Note je to hrozný propad. Jak by podle tebe měl Marvel řešit problémy a trhliny, které jim způsobilo vytvoření multiverzu? Podle mě ty trhliny úplně nejdou řešit, protože v Lokim a ve Votifu jsou prostě věci, které spolu nekorespondujou, tudíž buď bude Marvel muset něco promazat, což nikdy není dobrý, to mi mimochodem vadí i na novým Spider-Manovi, no a jinak to zkrátka nejde vyřešit, měli se nad tím zamyslet dřív, než to začali vytvářet. Also on the scale od 10 do 10, jak hodnotíš Lokiho jako postavu charakterově i vzhledově. Co se týče vzhledu, tak s tím hádám nemám problém ve většině projektů, pakže tady v seriálu Loki tak je ten vzhled krapet nudnější, ale chápeme proč. Co se týče charakteru, tak je problém, že Lokiho charakter se kinda mění tak nějak jako na random, což právě třeba seriál Loki absolutně nekoresponduje s tím, co známe z MCU, takže to není prostě v podstatě postava Lokiho. Tudíž charakterově je to pro mě tak jako 7 z 10, přičemž v některých projektech tak to je třeba, nevím, 8, 9 v pohodě, ale dohromady je to taková 7. Takže asi tak. Máš rád Amazing Spider-Man 1 a 2? Amazing Spider-Mana 1 mám docela rád a okolo Vánoc jsem ho dokonce viděl teďka a musím říct, že je to pro mě horší film, než jak jsem ho vidíval dřív, takže není to nějaká topovka, ale Amazing Spider-Man 1 zkrátka je koukatelný. Co se týče dvojky, tam má absolutně boží pasáže, výborný CGI a podobně, když tam Spider-Man se houpe na ulicích a tak dál. Skvělý, nicméně ten film jako celek je podle mě hodně nic moc. Nejoblíbenější postava z DC. No, nedávno bych vám ještě řekl buď Batmana nebo Jokera, ale asi vám řeknu Vigilantyho z Peacemakera, protože ten seriál je skvělej a Vigilanty je prostě brutálně zábavná postava a mimochodem ten herec je taky skvělej, takže asi Vigilanty, protože v komiksech se neorientuju a co se týče filmů a seriálů, tak Vigilanty je moje volba. Četl jsi Lovecrafta? Popřípadě jaká je tvá oblíbená povídka? Nečetl jsem Lovecrafta, omlouvám se, takže určitě mám rád povídku 49. Budeš natáčet do 49 let? Ano, chci se stát boomerem, takže budu natáčet do 49 let. Změnil se tvůj seznam top 10 Pokémonů z první generace a nechceš udělat top 10 z druhé generace? Ne, můj top 10 se pravděpodobně nezměnil a druhý top 10 zatím dělat fakt nechci. Hej, někdy se možná k Pokémonním videům vrátím, ale v trochu jiné podobě než tohle. Groot versus Lee Kožrout, kdo vyhraje? Rozhodně Groot, protože Groot dokáže brutálně urychlit růst svého těla, což znamená, že Lee Kožrout nebude schopný ho sežrat a vzhledem k tomu, že Groot se může hýbat a je živej, tak zkrátka Lee Kožrouta zabije. Proč souboji superhrdinové neútočí na koule, jedna rána Mjolnirem a Thanos jde do kolen? Thor v Infinity War neměl Mjolnir, takže proto Thanos se nebuchnul do koulí a jo no, všichni ví, jak moc painful to je, takže to nechcou používat proti svému protivníkovi. Ano, jsou to hrdinové, takže až tak čestní jsou trashmene, bohužel. Kdyby Ant-Man propašoval do Thanosova zadku tank a zvětšil ho, zabilo by ho to? Vel, ne, protože Thanos je brutálně odolný, což znamená, že má nejspíš i odolný a brutálně silný svěrač, takže jakmile by se ten tank zvětšil, tak by to akorát byl brutální výstřel, který by třeba dosáhnul světelné rychlosti, takže ano, mohla by to být slušná střela z Thanosova zadku, ale rozhodně by ho to nezabilo. Se kterou mimozemšťankou bys chtěl mít sex? Lidé a extrémně lidem podobní emzáci, jako třeba Kree, se nepočítají. Rozhodně bych si vybral Flarekena, protože sleduju anime a tím pádem mám rád chapadla. Jakou superschopnost chceš? Ovládání času a reality je zakázáno.
Well, kdybych se měl vybrat schopnost, tak chtěl bych schopnost ovládat NEN, ano, tím pádem bych měl NEN z Hunter Huntera, což je systém, kde si můžu vytvořit vlastní super schopnost. Takže to bych chtěl, pokud tohle se nepočítá, tak zkrátka bych vybral asi teleportaci, protože to je absolutně boží ušetření času, takže jo, teleportace it is. Když je sex tak super, proč ještě nevyšel sex 2? Jakoby... Holku jsi měl celkem krátko, takže víc sexu se nestihlo. Dokázal by si zmlátit každýho Spidermana jeden na jednoho předtím, než je kousl radioaktivní pavouk? Ne, protože Andrew Garfield je moc sexy. Co nenávidíš na anime? Nenávidím na anime brutálně moc uřvanýho humoru, protože třeba anime jako Demon Slayer mě hrozně vytáčí, když je tam Zeincu a pořád řve, takže zabij se Zeincu. Co je nejdivnější anime, co jsi kdy viděl? Tak jakoby pokud se podíváš na hentai, tak to všechno je nejdivnější, co jsi kdy viděl. Co si myslíš o lidech, co v komentářích, kteří neumí gramatik? Myslím si, že Jiří Ožvoldík. Jakou rasu máš nejméně rád? Předem děkuji za odpověď. Posílám pac a pusu. Muck. No, nejméně rád mám asi skraly, protože se můžou proměnit za kohokoliv, což je prostě hajzlovský, takže rozhodně skralové. Proč nemáš rád černé? Protože si nikdy nemůžeš být jistý, jestli jsou u tebe v noci v pokoji. Kdo je tvůj největší vzor na YouTube? No, momentálně můj největší vzor asi Meon z Česka, protože Meon má prostě boží scénáře, fakt geniální, takže co se týče scénářů, tak rozhodně Meon. A to stejný asi i mezi anglickými youtuberama, zkrátka ti, kteří dokážou udělat videa, co ve vás vyvolají extrémně moc emocí. A musím teda říct, že poslední dobou i Toren brutálně válí se svýma videama, takže Toren mývá teďka taky skvělý scénáře, takže i Toren je teoreticky moje inspirace, teda vzor. Na jaké video si nejvíce hrdý a na jaké nikoli? No, jak jsem říkal na začátku, tak asi na NEN z Hunter x Hunter, Sherlocka Holmesa proti Kirovi a proč lidi nesledují anime. No a co se týče těch, na který pyšnej nejsem, tak to jsou třeba moje tier listy, které jsou upřímně, jsou to trash videa, který bych nejradši YouTube smazal, ale zároveň jednou jsem je natočil a jo, je to prostě část mýho YouTube růstu, takže nechám je tam, i když ty videa osobně nenávidím, takže tak. Proč moc často nebýváš na svém Discordu? Nebývám na svém Discordu proto, že prostě nemám čas si pročítat všechny růmky a všechny zprávy, nicméně tímto vám chci říct, že pokud se se mnou budete chtít bavit o něčem na Discordu, nebo vás bude zajímat můj názor na cokoliv, tak mě klidně pingněte. Nemám s tím sebe menší problém, rád tam dojdu, rád si s váma pokecám, rád vám odpovím na všechny vaše otázky, nicméně nestíhám si pročítat všechny zprávy a v blízké době to ani stíhat nebudu, takže mě musíte pingnout a já tam velice rád přijdu, nevadí mi, když mě pingnete, ale budete mě muset pingovat, protože jinak mě tam moc často neuvidíte, takže pingujte si dle libosti. Jak ses k tomu všemu dostal, jinak přeji pouze zdary a hlavně pokračuj. Díky moc, jak jsem se k tomu všemu dostal? Dostal jsem se k tomu tak, že jsem nenáviděl film Thor Ragnarok a neměl jsem rád ani občanskou válku a řekl jsem si, hej, chci natočit videa o tom, jak ty filmy nemám rád a co takhle udělat recenze na všechny Marvel filmy. OK, jdu na to. Takže jsem udělal svoje recenze / rozbory Marvelovek, no a skončil jsem u Doktora Strange, protože protože nevím. Takže hate video na Thora 3 určitě někdy bude, ale nevím kdy. Nicméně tohle je to, jak jsem se k tomu dostal, i když dělám nakonec úplně něco jiného, nebo spíš ne úplně, ale chápete mě. Jo, a díky, že mám dobrý videa a úžasnou Discord komunitu, za to jsem extrémně rád, i když je to otázka stará tak rok, jo. Ale díky moc. Proč jsi rozhodl natáčet geek content? Kvůli tomuhle. Jaký je tvůj cíl na YouTube? Reálně YouTube je asi moje vysněná práce, něco, čím bych se fakt rád živil, takže jo, to je můj cíl, nemám cíl asi ani v nějakým počtu odběratelů, ani ničeho takového, i když jasně mít tam třeba 10 000 by byla krása, ale reálně není to ani daleka můj cíl, prostě je to jenom takový, jo, někdy bych toho rád dosáhnul, ale můj reálný cíl tak je živit se YouTubem. Čau Vez Dieto, uděláš někdy recenzi i na všechny Star Wars filmy? Čau Vez Dieto, chci se zeptat, budeš dělat recenze na všechny Star Wars filmy? Mám pocit, že jsi ten stejný člověk. Nicméně, co se týče recenzí na všechny Star Wars filmy, tak zatím tohle v plánu rozhodně nemám. Každopádně, kdo ví, možná se k tomu někdy dostanu, ale v blízké budoucnosti to rozhodně nebude. Kolik času ti zabírá jedno video? No, to se docela liší, protože na videu o NENu jsem třeba strávil 50 hodin, na tomhle videu strávím třeba tak 5 hodin, protože jsem seřazoval,
protože jsem seřazoval otázky, neumím mluvit, takže mám tady spoustu, neumím mluvit, takže budu muset vystřihávat spoustu pasáží, no a jo, takže liší se to, nicméně pod každý video většinou píšu, jak dlouho mi to video zabralo, takže bývá to tady takhle napsaný. Tudíž můžeš se kdykoliv podívat. Proč máš tak dobré videa? No, protože je stříhám kurva dlouho, teď jsem to říkal. Chtěl bys, aby Aneko chodila s pavoukem? Jakoby, nevím, jestli Aneko nač... nemůžu dát. Jo, já bych rozhodně chtěl, aby spolu chodili, ale ta dálka by vztah rozhodně pohřbila povstalče, takže to je smůla. Co máš radši, Kubíka nebo Jupíka? Kubíka. Bude studio tour? Ne, nebude studio tour. Já mám doslova jenom svůj pokoj, počítač, dva monitory a mikrofon. Nemám žádnou epickou výbavu, takže nemám studio. Což znamená, že nebude studio tour. I'm sorry. Jaká je tvoje velikost bod? 49. Jaký je tvoje reálný jméno? 49. Kde bydlíš? 40. V Bobíkově číslo popisné, hádejte, 49, WTF. Proč ještě nemám tvoje telefonní číslo? Proč jsem ti ho nedal? Kdy se necháš přeoperovat na ženu? Až budu dement. Proč máš crush na mašinku Tomáš? To se rýmuje hustý. nevím, má super komín. Proč jsi taký otrokář? Protože na Discordu mám bandu vás důvěřivých idiotů. Jak se má tvůj strejda Ivan? Já nevím. 7x40. Jakou držíš dietu, dieto? Žádnou, já vím, jak ironické. Plánuješ začít streamovat na YouTube nebo na Twitchi? Jo, plánuju, akorát momentálně na to nemám internet, což znamená, že někdy na konci velkých prázdnin, po případě od září, bych mohl streamovat na YouTube nebo na Twitchi, takže uvidíme, možná. Jaký fiktivní svět ti přijde nejpropracovanější? Nejpropracovanější je pravděpodobně Pán prstenů nebo něco takového. Nejoblíbenější to je rozhodně Hunter x Hunter, miluju ten svět, není tak rozdílný od toho našeho a zároveň je brutálně jiný, takže ten miluju nejvíc, ale zároveň asi není nejpropracovanější, protože jo, ten world building tam není provedený úplně nejlíp. Na jakých filmech jsi vyrůstal? Vyrůstal jsem hodně na Vinetuech, takže všech, tuším, že 16 nebo možná 18 filmů Vinetů, tak všechny mám na DVDčcích a všechny si je pamatuju, takže na tom jsem rozhodně vyrůstal a pak jsem ještě vyrůstal na jiných kovbojkách, jako například Hodný, zlý a ošklivý pro pár dolarů navíc, pro hrst dolarů navíc, Tenkrát na západě a podobné filmy. Jo, skvělost, miluju to, nostalgie jako prase a později jsem teda vyrůstal ještě na Marvelovkách. Jaké máš plány na další videa? No, co se týče mých plánů na další videa, tak zatím mám rozhodně v plánu točit dál nějaký versus videa, rozhodně budu pokračovat v Iron Man oblecích, který budou pořád každý druhý týden. No a dál plánuji ještě natáčet nějaký tematický videa, kdy vždycky rozeberu nějaký problém nebo něco dobrýho okolo nějaké franšízy, takže třeba mám plány na nějaký videa o Pirátech z Karibiku, nějaký rozebírání problémů Marvelu, třeba teďka zanedlouho chci natočit video, jak Marvel nezvládl virus se svými diváky. Potom chci ještě natočit doporučení na Hunter x Huntera a následně začít natáčet Hunter x Hunter content, nicméně nejdřív chci udělat to doporučení, protože si myslím, že ty videa, ale hlavně Hunter x Hunter, budou stát za váš čas. No a pak připravuju ještě jeden takovej trochu menší speciální projekt, kdy chci vyrobit elektrickou rukavici, kterou si Tony Stark vytvořil v Iron Manovi trojce na paralyzování nepřátel. Takže chci prostě v reálu zkonstruovat rukavici, která vám bude dávat šoky, takže tak. Na jaké projekty se letos nejvíc těšíš? Filmy, seriály a podobně. Co se týče seriálu, tak momentálně sleduju Spy X Family, což je anime. A zatím je to skvělý, jsou venku dva díly a mám na to brutální hype, takže na to se těším ze seriálu určitě. Těším se na zbytek Moon Knighta a jinak asi ze seriálu na nic, uvidíme ještě. Nevím, nemám toho až tak moc zjištěnýho a to stejného filmech. Taky nemám toho moc zjištěnýho, ale asi řeknu Doktora Strange. Ano a ještě se těším na to, až půjdu na Severana. PS, strašně moc cením tvoji tvorbu, vidím to na 10 000 do konce roku. No já to na 10 000 úplně nevidím, nicméně díky moc. Extrémně si toho vážím. Plánuješ i jiný typ videí, třeba na jiný kanál? Plánuješ ještě natáčet o dalších, hádám, že nenových typech, protože
protože mě to velice zajímalo a bavilo a chtěl jsem se zeptat, jak si na tom s Minecraftem, který jsi zmiňoval. Well, Minecraft na tomhle kanále určitě nebude, možná občasně dám něco na svůj druhý kanál, Nexus Gaming, ano, skvělý kanál, nedávejte tam odběr. A jo, takže jiný typy kontentu na jiný kanál zatím rozhodně ne, protože mám co dělat, abych udržoval naživu tenhle kanál, takže zatím rozhodně ne, do budoucna možná. A co se týče nenových typů, tak rozhodně plánuju o nich natáčet videa, ale chci to mít 100% přesný, takže to prostě zabere nějaký čas a navíc předtím ještě chci vydat doporučení Hunter Huntera, takže nenový typy budou, ale až tak třeba za 2-3 měsíce, hádám. A proč vlastně už netočíš recenze na filmy? No, když jsem psal recenzi na seriál Hawkeye, tak jsem si u toho uvědomil, že mě to nebaví psát tu recenzi, protože jsem psal asi týden a strašně mi to nešlo. Uvědomil jsem si tak celkově, že si od recenzí chci dát pauzu, protože mě až tak nebaví ty projekty, které recenzuju, a já chci točit prostě o něčem, o čem mě baví točit, nebo po případě chci někdy lidem ukázat, proč je podle mě něco horší, než si oni myslí, ale nechci točit o průměrných věcech, který prostě mě nijak neoslovili, takže jsem si rozhodl dát od recenzí pauzu. Možná ta otázka nevyjde do videa, ale zkusím se zeptat. Jestli znáš Sonic the Hedgehog, znám samozřejmě, velký rival Super Maria, tak jestli by nebylo dobrý natočit pár videí o něm, protože je málo českých youtuberů, kteří o něm mluvili, a určitě by se na to podívalo rádo mnoho Sonic fanoušků a třeba ti zvedli i víc nových odběratelů. Ze své vlastní zkušenosti vím, že takových lidí v Čechách a na Slovensku je docela dost. Ráda bych sama začala natáčet takový content, ale nemohu kvůli vadě sluchu a jenom pouhý text ve videu nikoho zajímat nebude. Klidně bych pomohla při tvorbě videa, například při zhromažďování informací o Modrém Ježkovi. Děkuji, pokud si to přečetl až sem, a doufám, že dostanu nějakou alespoň krátkou odpověď. Odpověď rozhodně dostaneš, díky moc za komentář, extrémně si to vážím, ale zatím tenhle content asi úplně točit nechci. Sonika mám docela dost rád, takže časem možná jo, nicméně momentálně se chci soustředit na trochu jiný věci, takže zatím content o Sonicovi asi dělat nebudu, protože zatím mám plány do budoucna a spíš nestíhám dělat videa, který sám chci, takže to bohužel zatím ne, ale do budoucna je možný, že něco o Sonicovi točit začnu. Každopádně děkuju moc. Jak moc jsi rád za komunitu, kterou jsi zatím vytvořil? Jsem neskutečně rád za komunitu, kterou jsem si vytvořil, protože i vás spousta, co mi píšete pozitivní komentáře, i vás spousta, co jste mi napsali otázky do tohohle ásku. Upřímně, jste skvělí. Nikdy jsem netušil, že bych mohl získat třeba 1800 odběratelů a tolik lidí například na svém Discordu, se kterýma se dá skvěle bavit. Takže jsem brutálně rád za to, jaká komunita se okolo mě vytvořila. A je mezi váma i spousta lidí, kteří se mě rozhodli podpořit peněžně v tom, co chci já dělat, i když nemají sebe menší záruku, že dneska neskončím, a přesto jsou lidi, kteří jsou ochotni mi přispět 15, 30 nebo 90 korun měsíčně, což je absolutně skvělý. Fakt vám všem moc děkuju. Mimochodem, můžete se připojit k členům. Ne, reálně jsem brutálně rád za komunitu, kterou jsem si vytvořil. Jakože absolutně jste skvělí. No a to je konec ásku. Mimochodem, poprosím vás, pokud bude nějaký příští ask, nepište mi tolik těch funny otázek, protože pak to video je takhle dlouhý. Nicméně, děkuju vám všem moc a mějte se. Čau, čau.